i takový influencer, jako jsem já, občas nakupuje nářadí. Je to moje první makyt z polské distribuce, za což nejsem úplně rád. A chtěl jsem vám dát právě tip, hele, podívejte se, teď je to za skvělou cenu. Takže bohužel ten tip padá. Pořád ještě tam chybí ten údaj o výkonu. Všiml jsem si, že už někteří výrobci, přinejmenším v Americe, to píšou na ty akumulátory. Prostě jaký ten akumulátor je schopný poskytnout výkon. To znamená, zjistíte, jaký je schopný dodat proud. Což si myslím, že je docela důležitá informace. Ahoj, děláte něco? Byl jsem teď chvíli pryč, protože jsem byl na dalším odběru krve a tak jsem se rozhodl, že doplním železo a další minerály takovou přírodnější cestou. Takže jsem byl pár dnů v Karlových Varech, kde jsem měl nějaký pracovní jednání a současně jsem si tam ještě vyzvědával jednu věc, kterou jsem si objednal ještě doma, ale právě měla dorazit ve chvíli, kdy jsem byl v těch Varech, tak jsem si to nechal poslat do tamní pobočky toho prodejce. A to je tahle ta sestava. Dva 5 Ah akumulátory, jedna rychlonabíječka a tenhle ten akuvertací šroubovák. A to celý stálo 4990 korun. A chtěl jsem vám to dát jako zajímavý tip, jenomže mezi tím, jak uplynulo několik dnů, tak jsem znovu koukal na stránky toho prodejce a už to tam mají za skoro 10 000, což za tu cenu už je to nesmysl. Hned vám vysvětlím, proč. Já jsem vůbec nepotřeboval takovýhle akušroubovák, protože mám prakticky ten identický a mám dva starý akumulátory, 3 Ah. Což by mi do dílny stačilo, protože většinu strojů, který tady mám, tak jsou na jeden akumulátor nebo i zahradní techniku, nějaký plotostřih a strunovou sekačku. Ale mám taky ponornou pilu a ta je na 2 akumulátory. A nedávno jsem pořídil domů tyčovej akumulátorový vysavač od Makity, takový ten s tím bezuhlíkovým motorem. Je to starší dítko, jo? To žena vždycky po dětech pár drobků, jenom když potřebuje vysát. A jeden z těch 2 akumulátorů, který jsem měl, tak jsem dal do toho vysavače a tudíž jsem tady v dílně měl už jenom jeden. Na ten šroubovák nebo na ten plotostřih by mi to stačilo, ale v okamžiku, kdy potřebuji řezat tou ponornou pilou, tak prostě potřebuji ten druhý akumulátor, jdu domů, vytáhnu ho z vysavače, řežu, žena potřebuje vysávat, není tam akumulátor. No prostě to nedělalo úplně dobrotu, tak jsem se rozhodl, že pořídím další 2 akumulátory. Navíc ty moje 3 Ah už jsou starý asi 8 let. Jsou v dobrém stavu, byl jsem dokonce na takové diagnostice, protože Makita vyrábí krabičku, vypadá to jak nabíječka, ale je to taková malá diagnostická stanice, kam když zasunete ten akumulátor, tak vám to ukáže, kolik měl nabíjecích cyklů, v jakém je prostě stavu. A ty moje měly nějakých 250 nabíjecích cyklů a byly v dobrém stavu, protože jsem je nikdy nenechal prostě velkým proudem vybít úplně do mrtě a tak dále. Takže pořád jako fungujou, akorát jsou, jo, tady jsou ještě bez indikace, jo, je to teda BL1830, teď kontinuvější jsou BL třeba 1830B a ty už mají tady ten indikátor, tohle to je teda BL1850B. Takže jsem si říkal, že koupím další 2 akumulátory a když už budu mít 4 akumulátory, že by to chtělo ještě jednu nabíječku. Přemýšlel jsem si dvojitou nebo jednoduchou. Nakonec jsem vzal jednoduchou, protože u té dvojitý tu dělají buď to normálně, nebo rychlo. Tak u té rychlo jsem si nebyl jistý, jestli oba ty sloty jsou rychlo nabíjecí, protože mám tady třeba dvojitou nabíječku od Tvorxu. A tam, když dáte jenom jednu baterku do té dvojitý nabíječky, tak skutečně nabíjí rychle. Jo? Ale když tam dáte 2 baterky, tak ten proud se dělí a už prostě nabíjí prostě pomalu, jako normální nabíječka. Nevím, jak je to u té Makity. Napište mi, když tak, jestli ji máte, nebo máte tu zkušenost. Tam předpokládám, že budu nabíjet obě rychle. Oba ty sloty. Ale šlo mi spíš o to, když máte dvojitou nabíječku a ona se vám nějak porouchá, tak si nenabijete ani jeden akumulátor. Když máte 2 jednoduchý a jedna se vám porouchá, tak pořád máte ještě tu druhou nabíječku, kterou můžete nabíjet. Zkrátka, rozhodl jsem se, že pořídím jednoduchou rychlonabíječku a 2 akumulátory ideálně 6 Ah, protože oni mají o 1/5 vyšší kapacitu než ty 5 a nejsou o 1/5 dražší, jo? Nejsou o tolik dražší. Takže tam ta cena vlastně vycházela příznivěji. No, ale nakonec jsem koupil 5 Ah, protože když jsem prohledával, co se nabízí, protože Makita nabízí spoustu takovýchhle jako sad, kde máte právě nabíječku, ať už jednoduchou, dvojitou, pomalou, rychlou, a k tomu třeba 2 nebo i 4 akumulátory,
3, 5, 6 amperhodinový. Tak jsem prostě hledal nějaký takový jako šikovný kompromis a narazil jsem na sestavu, kde teda byly jenom 5 amperhodinový akumulátory. Já jsem říkal, no dobře, to by mi taky stačilo, ale byl to i tenhle ten vrtací šroubovák. A celý to stálo právě 4 990 korun. Což, jak jsem zjistil, je vlastně levnější, než když si koupíte takovouhle sadu bez toho šroubováku. Nejlevnější takováhle sada bez toho šroubováku stojí 5190, takže ještě o 200 korun víc. Takže když koupím tohleto, tak vlastně ten akuvrtací šroubovák mám za minus 200 korun. Jsem říkal, tak to musím samozřejmě vzít, tam jako nemůžu udělat chybu. Navíc ten šroubovák mi nápadně připomínal můj oblíbený a už 10 let, 12 let starý. Ale já jsem ho kupoval později, takže mám ho 10 let. A říkám, to tak na první pohled mi připadal úplně stejný, akorát jsem si všiml, že tenhle ten má 3 rychlostní převodovku, tenhle ten dvoj. Tak jsem si říkal, že třeba i, jako, i kdyby měl být jenom na náhradní díly. No tak jediný, co bych z toho mohl použít na náhradní díly, tady na to je to sklíčidlo. To je skutečně stejný. A už jenom kvůli tomu to stojí za to. Protože to je ještě takový to celokovový odrému s tím šestihranem tady. To je prostě nezničitelný sklíčidlo a opravdu funguje velmi dobře. Takže jsem prostě nakonec do toho šel a chtěl jsem vám dát právě tip, hele, podívejte se, teď je to za skvělou cenu. No jo, jenomže mezi tím, než jsem natočil to video, tak jsem koukal na stránky toho prodejce a už to tam mají za skoro 10 tisíc, což už se samozřejmě vůbec nevyplatí, protože za tu cenu kolem 9-10 tisíc seženete takovouhle sestavu, ale už s novějším bezuhlíkovým, jo, tohle ještě klasický uhlíkový, silnějším akušroubovákem. Takže bohužel ten tip padá. Nicméně tady všechno proběhlo, já jsem si to vyzvedl, zaplatil jsem 4990, jako bonus k tomu mám tenhle ten vrtací šroubovák a pořád jsem jako nevěděl, čím by to mohlo být, protože mě napadlo, jestli to náhodou třeba není polská distribuce. Ale tady to nějak jako nevypadalo, i když v kupříku jsem jako nenašel ten český záručák, což se mi ještě nikdy nestalo, vždycky jsem měl Makitu z české distribuce. Pak koukám na ten kufr zvenku a až tady zezadu vidím skutečně ano, importér Makita, Polsko. Takže nevím, jestli to, že to je z polské distribuce, nějak vysvětluje tu cenu, protože, jak říkám, mezi tím už stejně zase vzrostla na dvojnásobek. Je to moje první Makita z polské distribuce, za což nejsem úplně rád. Zajímalo by mě docela, co to vlastně obnáší, pokud na to video kouká někdo z Makity, ať mi klidně napíše něco do komentářů pod video. Každopádně, když jsem zkoušel si to zadat do českého systému na prodloužení záruky na 3 roky pro koncového spotřebitele, když to nekupujete na firmu, tak vlastně to tam vůbec nenašlo tenhle ten typ toho šroubováku DDF451, tak jestli se to v Česku nikdy neprodávalo nebo neprodává. Ten šroubovák je vyrobený v roce 2020, jo, takže už má taky jako něco za sebou. Tím, jak je to vlastně velmi podobný typ jako tady to a tohle to už je, byl v roce 2014, když jsem dokupoval výběhový model. Takže tohle to je, protože konstrukčně je to prakticky stejný, tak je to taky jako stařeček. Konstrukčně říkám, jinak jako je nová ta vrtačka a jako tohle je fakt nezmar. Jo. Tak věřím, že tohle to taky bude fungovat dobře. Má to stejné hodnoty, 40 měkkej, 80 Nm tvrdej. Má to tohleto přepínání, vrtání nebo šroubování, takže vlastně aktivace, deaktivace té momentové spojky, což mám rád, že nemusíte, když chcete prostě plnou sílu to tady točit až na konec, ale prostě to jenom tady takhle přepnete. Má to samozřejmě tu nevýhodu, párkrát se mi to stalo, že když jsem chtěl šroubovat a zapomněl jsem, že to mám přepnutý na to vrtání, tak jsem jako myslel, že tady mám nastavenou 6 a ten vrut mi projel skrz, jo, protože to prostě bylo na plný pecky. Takže má to své pro i proti, mně se to líbí, já jsem na to zvyklý. A tohle má 3 rychlosti. Tady to má 400 a 1700 a tohle to má 300, 600 a 1700. Takže není to žádný rychlík, ale zase těch 300, ty nižší otáčky, než má tohleto na to šroubování, asi bude docela dobrý. Tak a když jsem to chtěl zaregistrovat, tak jak říkám, jsem tam vlastně vůbec nenašel tenhle ten typ, takže to se mi nepovedlo. U baterek jo, samozřejmě ty BL1850B, ty tam v tom seznamu jsou. Problém byl v tom, jako najít nějaký výrobní číslo. Na těch stránkách makyťáckých jsou takový jako příklady, kde to najdete, jo, na těch strojích, tak to je v pohodě, to tady je. Ale samozřejmě tam chybí příklad, kde to najdete na té baterii.
Takže jsem na to koukal, že nikde jako S/N, jako sériový číslo, serial number, nikde to tam nebylo. Všechny ty čísla byly jako stejný na obou těch akumulátorech. Až tady jsem jako našel takový jako pidí čísla, to ani není vidět, který se lišily. Zatímco u toho jednoho bylo F01 831, tak u toho druhého F01 931. Nevím, jestli to je teda výrobní číslo. Každopádně zadal jsem je do toho systému a schroupalo mi to. Takže bych teoreticky měl mít teďkon jakože prodlouženou záruku na akumulátory. Ale přiznám se, že ani se nejsem jistý, jestli Makita nabízí 3letou záruku na akumulátory. Na stroje jo, pokud jsou z české distribuce, ale na akumulátory nevím. Snad jo. Jinak samozřejmě záruku máte pořád, aspoň tu zákonnou, tu dvouletou. Jediný co, tak musíte se prostě obrátit na toho prodejce. No. Jak on si s tím potom poradí, to už je celkem jeho věc, ale český servis nebo český zastoupení vám to samozřejmě jako neveme. To je jasný. U těch baterek snad to nebude problém. No a jinak byl trošku problém s těma baterkama, když jsem přišel na pokoj, tak jsem to chtěl hned vyzkoušet. A šoupnul jsem na baterku a nic. Tom, jak je to možný, tak jsem se podíval na ten indikátor, konečně mám akumulátory od Makity s indikátorama. A to je ani čárka, což je divný, protože co tady mám akumulátory s indikátorama od jiných výrobců, tak vždycky aspoň to poslední buď to svítí, nebo třeba bliká, nebo to má třeba i červenou barvu, jakože to je jo, hodně vybitý, ale tady vůbec nic. Říkám, do pytle, tak snad ty akumulátory neležely někde ty 4 roky a nejsou prostě úplně v pytli. Takže jsem jeden strčil do nabíječky, normálně to začnu nabíjet v pohodě, je nabitej, funguje dobře. Tak nevím, jestli tam je nějaký jako storage mod, kdy je to sice hodně vybitý, že už to ani neindikuje, ale pořád ta baterka není podvybitá, takže by nešla nabíjet. Uvidíme. Teď budu nabíjet ještě i ten druhej. To jsem vám chtěl jenom ukázat, že skutečně 0 bodů. Zajímavý. Jo, a ta vrtačka se fakt ani nehne, což jako, i když je tam poslední čárka, tak samozřejmě se aspoň třeba rozsvítí světýlko, nebo se lehce zatočí. No tak uvidíme, jestli to celý prostě se neobrátí proti mně. I takový influencer, jako jsem já, občas nakupuje nářadí, tak jsem udělal takovouhle zkušenost. No. Jako tušil jsem, že by to mohlo být, říkám, z té polské distribuce, ale nenapadlo mě, že zrovna tenhle ten prodejce má něco s Polákama společného. OK. Netočím to proto, abych vás naštval, že jsem sehnal takhle výhodnou sadu. Já myslím, že o takovýhle šroubák už stejně dneska ani nikdo nemá zájem, protože všichni chtějí ty bezuhlíkový a samozřejmě kompaktnější nějaký, že tohle je fakt hovátko. Ale já tuhle tu mám pořád rád. Jsem za ní rád, že ji mám 10 let. Tak jestli tahle to vydrží taky 10 let, proč ne? Napište mi, jestli jste taky někdy pořídili něco třeba nechtěně, tak jako já, z jiný než český distribuce, jestli jste s tím potom měli nějaký problémy. A druhá věc by mě zajímala, protože mě se tohle to stalo už podruhý. A v tom prvním případě se mi jako ani nepotvrdilo, že by to bylo z jiný než český distribuce. Nebylo to teda nářadí, bylo to něco na focení, na točení. Jestli jste narazili někdy na takhle fakt jako extrémně zajímavou nabídku, pořídili jste to a pak jste třeba zjistili, že to hned tu cenu zase zvedli, takže jako vlastně nevíte, proč to bylo za tak dobrou cenu, nebo jestli vám třeba prodejce odmít, když zjistil, že to byla jeho chyba, to za tu extra nízkou cenu prodat. Škoda, že jsem to video nenatočil dřív, že byste třeba si taky mohli koupit 2 polské baterky s nabíječkou a zase vrtacím šroubovákem. Ne, k tomu bych vás určitě nenabádal, sám bych si to vědomě nekoupil z jiný než český distribuce, ale u těch baterek a u té nabíječky je to asi fakt úplně jedno. Jediný, co je prostě český zastoupení Makity z tohohle mýho obchodu, nebude mít ani korunu, myslím, že to přežijou. A že mám doma něco, co se v Česku asi nikdy neprodávalo. Tak, hlavně, že mám ty 2 akumulátory, žena si bude moct v klidu nabíjet svoje 2 akumulátory pro svůj vysavač a já svoje 2 akumulátory pro svoje nářadí do dílny. Přemýšlel jsem, že bych jí dal teď ty nový, 5 amperhodinový, aby to díl vysávalo, protože jako já většinou nepotřebuju tak velkou kapacitu, když dělám tady s tím šroubovákem, tak nedělám s ním 8 hodin trvale, takže mě ty 3 stačí a hlavně jsou za 20 minut nabitý, takže než tu jednu vyplácám, tak ta druhá je nabitá.
ale spíš u té zahradní techniky, konkrétně u té strunovky. Tam skutečně ta 3 Ah baterka nevydrží moc dlouho, ta vydrží tak 15 minut a mezi tím se nabíjí tam ten druhý akumulátor a nestihne se nabít. Samozřejmě u té 5 se taky asi nestihne, jo, protože sice vydrží díl sekat, ale taky se díl nabíjí. Ale celkově, že se prodlouží ta doba toho sekání a nebudu tudíž tak často nabíjet, tak si ty 5 možná nechám opravdu do dílny a na zahradu a na ten vysavač snad ty 3 budou stačit. Přiznám se, že mě trošku taky vadí, že výrobci nářadí a těch akumulátorů nebo těch akupeků, že jo, nezveřejňují nikde, co tam je vevnitř za články. Myslím si, že dokonce by to měla být jejich povinnost prostě dávat k tomu datový list, kde by byly i ty články. Pokud si zjistit, jaký má parametry ten akumulátor, nemyslím tím jenom kapacitu, tak ho musím rozebrat, což tady u té Makity je plomba, takže tím bych vlastně ztratil záruku navíc. A zjistit, co tam je vevnitř za články, což když jsou šikovně povotočený, tak to zjistíte. Když jsou blbě povotočený, tak to třeba ani nezjistíte. Ale v těch mých 3 Ah bateriích tady, ty už jsem rozebíral, tak tam jsou Samsungy, takový starší, který už se ani nedělají. Myslím, že ten článek měl 16 Ah vybíjecí proud. Tak tady u těch 5 Ah budou nějaký novější a předpokládám, že i silnější. Tak to je taky téma, kterému bych se chtěl věnovat v dalším videu. Že je sice hezký, že se tady uvádí ta hodnota té elektrické práce, to znamená, že vy víte, kolik je tam energie bez ohledu, jaký je nominální napětí, to je fajn, ale pořád ještě tam chybí ten údaj o výkonu. Všiml jsem si, že už někteří výrobci, přinejmenším v Americe, to píšou na ty akumulátory. Prostě jaký ten akumulátor je schopný poskytnout výkon, to znamená, zjistíte, jaký je schopný dodat proud. Což si myslím, že je docela důležitá informace, protože pokud vím, že tenhle ten akušroubovák má výkon nějakých 350 W, tak by mi tam určitě stačila nějaká jako slabší baterka, ale pokud vím, že třeba ten akuvysavač už potřebuje 1000 W, tak bych si musel pořídit hod baterku, která by dodávala výkon 1000 W. U Makity, aspoň u 18 V systému LXT, by to byl podle mě problém, protože tam pořád jsou to jenom ty malé články 18650, proto asi udělali ten systém XGT, takže ty makitácké baterky asi nedokážou dát moc velký výkon. Já si tu jednu rozeberu, podívám se, co tam je za články a potom v tom videu o těch výkonech bych vám to třeba prozradil. Tak, končím. Chtěl jsem jenom udělal zase jeden takový soukromý projekt, dřív než vás zahltím sérií reklamních videí a že jich bude. Tak snad vám tohleto pomohlo, nebo respektive mi napište hlavně, jestli s tím máte nějakou zkušenost, ať už s tou distribucí jinou než českou, anebo s tou nabídkou té zajímavé ceny, která se potom zase v průběhu pár dnů vrátila na nějakou nesmyslně vysokou částku. Díky, že jste koukali. Mějte se krásně a dělejte něco.